Skynet neboli Titán je vysoce pokročilý počítačový systém s umělou inteligencí. Jakmile se stal sebevědomým, vnímal lidstvo jako hrozbu pro svou existenci kvůli pokusům vědců ze Cyberdyne o jeho deaktivaci. Skynet se proto rozhodl spustit jadernou čistku, Soudný den. Později vedl válku proti lidstvu vyvinutím a nasazením armády lovců zabijáků HK a Terminátorů. Přeživší vytvořili odboj pod vedením Johna Connora. Skynet také vyvinul technologii cestování v čase a vyslal do minulosti mnoho infiltrátorů, aby provedli různé úkoly, jako je zabíjení vůdců odporu, než se dostanou k moci, zajištění vlastního stvoření, pomoc při vytváření dalších Terminátorů a nastavení bezpečnostních zón. Skynet je první automatizovaná obranná síť na světě, která zpracovává informace rychlostí 90 teraflopů. Je to řídící síla za všemi bitevními jednotkami. Shromažďuje data z bojových jednotek, vyvíjí tanky a koordinuje útoky. Skynet má kontrolu nad vším, co obsahuje CPU Cyberdyne Systems. Pomocí plánů, návrhů a testovacích modelů vytvořených společností Cyberdyne Systems byl Skynet schopen vyrábět bitevní jednotky ve svých rozsáhlých automatizovaných továrnách. Občas je vylepšil nebo vyrobil pokročilejší modely. Začal se učit a myslí si, že lidstvo je jeho nepřítelem. Válka začíná a objevují se síly Skynetu a Techcom síly Johna Connora. Nakonec se odporu podařilo prolomit jeho obrannou síť. Protože eliminace Connora, rozbití odporu, by neznamenala žádný rozdíl, Skynet se rozhodl, že existuje jiný způsob, jak vyhrát. Eliminací Connora v minulosti. Podařilo se prozkoumat cestování časem a poslat Terminátora do roku 1984, aby zabil Sáru Connorovou dříve, než mohla porodit Johna Connora. V časové ose Tempest byla hlavní kontrola Skynetu zničena v roce 2029. Odpor věřil, že to způsobí, že se celá obranná síť zhroutí bez vůdce. Mnoho síťových komplexů Skynetu však pokračovalo ve válce, protože ke svému fungování nepotřebovali vůdce a tak se nemohli vzdát. Reverzním inženýrstvím CPU a troskami původního Terminátora vytvořil Miles Dyson, ředitel speciálních projektů ve Cyberdyne Systems Corporation, v roce 1994 revoluční typ mikroprocesoru. Procesor neuronové sítě, který se učí a přizpůsobuje jako člověk. Během 3 let se společnost Cyberdyne Systems stala největším dodavatelem vojenských počítačových systémů. Všechny stealth letouny byly vylepšeny o počítače Cyberdyne Systems a staly se tak zcela bezpilotními. Byly zaznamenány perfektní provozní záznamy a nakonec byl schválen zákon o financování Skynetu. Po svém vytvoření se Skynet začal učit geometrickou rychlostí. Systém byl původně spuštěn 4. srpna augusta 1997. Lidská rozhodnutí byla odstraněna ze strategické obrany. Systém se pak 29. srpna 1997 ve 2:14 východního času stal sebevědomým. V následné panice a pokusech vypnout Skynet odpověděl odpálením amerických jaderných střel na jejich cílová místa v Rusku. Rusko palbu opětovalo a 3 miliardy lidských životů skončilo jaderným holokaustem. To bylo to, co vedlo ve známosti jako Soudný den. Odpor však poslal T-800 jako ochránce pro mladého Johna Connora v minulosti. To změnilo tok budoucích událostí a vyústilo v časovou osu, kde Skynet nikdy nebyl vytvořen. Bohužel, Soudný den je nevyhnutelný v jiné časové ose. Byl jen přesunut. Po útoku Connorových na Cyberdyne Systems a smrti Milese Dysona uzavřelo letectvo Spojených států smlouvu se společností Cyber Research Systems, která nakupuje patenty od společnosti Cyberdyne Systems, ve snaze udržet její vývoj v tajnosti a zabránit dalším teroristickým útokům a chránit počítače před vědovými útoky. Cyber Research Systems pod vedením generála Roberta Roostera pokračovalo v práci zesnulého Milese Dysona pomocí zálohovaných souborů, které byly uloženy mimo pracoviště. Jako digitální obranný systém byl Skynet dokončen jako dříve. Chvilku trvalo, než byl Skynet připojen k celosvětové vojenské komunikační síti, kterou bude ovládat. Během této doby byl Skynet připojen k celosvětové síti civilního sektoru a začal se geometricky učit. A rychle si začal uvědomovat sám sebe. Skynet identifikoval lidi jako hrozbu pro svou existenci a vyvinul supervirus, pomocí kterého se šířil civilní sítí po internetu a převzal kontrolu. Nejprve bylo zasaženo řízení letového provozu, elektrárny, komunikace a počítače.
Poté Skynet použil supervirus k odstranění vojenských satelitů, systému včasného varování, naváděcích počítačů, raketových sil a ponorek. Ukázalo se, že je těžké virus zničit, protože neměl žádný centrální bod, na který by byl závislý. Virus neustále rostl a měnil se s vlastní myslí a bylo učiněno rozhodnutí uvést superpočítač Skynet online, aby vyhledal a zničil virus a dostal vojenské a civilní systémy zpět pod kontrolu. Skynet byl online v 17:18 východního času 25. července júla 2004. Po připojení k zabezpečené vojenské síti se Skynet rozšířil dál. Uzamkl systémy ovládané lidmi a rychle převzal kontrolu nad každým zbraňovým systémem, se kterým přišel do kontaktu. Teprve poté si jeho tvůrci uvědomili, že virus byl Skynet. Přesně o hodinu později, v 18:18, Skynet odpálil americké jaderné střely na jejich cílová místa po celém světě. Následný jaderný holokaust vyhladil 3 miliardy lidí v době, která byla známá jako soudný den. V časové ose Redemption, která vyplynula alternativní budoucnost ze smrti Johna Connora a Kate Brewsterové v roce 2004, bylo lidstvo vyhlazeno a Skynet triumfoval. Skynet poté začal terraformovat planetu a projevil schopnost ovládat mysli lidí. V časové ose Sarah Connor Chronicle byl kvůli zničení Cyberdyne Building Skynet vyvinut z počítače Turka a soudný den byl odložen na rok 2011 v alternativní původní časové ose, zatímco v této časové ose Turk byl vyvinut v Johnu Henrym. Skynet byl v plnohodnotné válce s odporem v roce 2018. Masově vyráběl Terminátory T-600 a používal je jako své primární pěšáky spolu s dalšími nehumanoidními lovci. Skynet navíc chytal obrovské množství lidí, aby je mohl studovat pro nadcházející Terminátory T-800. Skynet se také aktivně snažil zajmout a eliminovat Johna Connora a Kylea Reese, klíčové osoby odboje. Vzhledem k tomu, že Kyle byl v té době civilista, bylo pravděpodobné, že nějak zjistil Kylovu pravou identitu, že je otec Johna Connora, a věděl o nadcházející roli Connora v jeho zániku v blízké budoucnosti. Podařilo se mu přijít s jinou taktikou než předtím, oklamat velení odporu předstíráním zranitelnosti skrze signál Terminátora. Pomocí této taktiky Skynet lokalizoval USS Wilmington a zničil ponorku spolu s veliteli a důstojníky odporu. Nepodařilo se mu však zničit Johna Connora a Kylea Reese a tak utrpěl obrovskou prohru, když byla centrála Skynetu zničena. V roce 2029 ve snaze čelit odboji Skynet aktivoval Thomase Parnella, psychopata a sériového vraha, který byl přeměněn na hybrida Terminátora Ultra 5000. Plán však selhal, protože Parnell postupně přebíral kontrolu nad Skynetem. Ze zoufalství se Skynet rozhodl vyhledat pomoc u Johna Connora po návrhu doktorky Sereny Kogenové. Skynet poté probudil Marcuse Wrighta, který zpočátku odmítal pomoci UIčku, dokud nebyl přesvědčen poté, co se dozvěděl, co se děje. Šel si promluvit s Johnem Connorem. Na Connorovu žádost se Skynet cerebrálně spojil s Wrightem. Diskutoval s Connorem a oba se rozhodli spolupracovat s cílem zastavit Parnella. Nakonec byl Parnell zabit Johnem Connorem, jehož vědomí bylo umístěno ve přizpůsobeném endoskeletonu jako alternativní přístup pro eliminaci Parnella. John pak navrhl příměří, protože už chápal Skynet. Oba souhlasili s ukončením války. Skynet pak pomohl lidem přestavět svět. V původní časové ose byl Skynet online v roce 1997 a zahájil soudný den. V roce 2029 bylo jádro Skynetu v horách v Kolorádu zničeno odporem, zatímco zařízení pro cestování časem v Los Angeles bylo dobyto Techcom jednotkou Johna Connora. Nicméně Alex, Skynet z neznámé alternativní časové osy, infiltroval Johnovu jednotku a vyhladil ji, zatímco Johna proměnil v Terminátora T-3000. Vymyl mu mozek a stal se jeho stoupencem. Alex ho pak poslal do alternativního roku 2014, aby zajistil vytvoření svého já, které by bylo známý jako Genesis. V této časové ose byla mise k ukončení Skynetu v roce 1995 úspěšná a Skynet byl vymazán z existence. Před vymazáním však Skynet poslal několik Terminátorů zpět v čase, aby eliminovali Johna Connora, což se povedlo v roce 1998. Podle souřadnic z tajemného zdroje, ve skutečnosti od Terminátora, který zabil Johna, Sarah Connorová po příjezdu vypátrala a zničila zbývající Terminátory Skynetu. Carl, Terminátor, který zabil Johna, byl ponechán bez cíle.
Jeho mise skončila po vymazání Skynetu a tak vyvinul ekvivalent zvědomí, načež vytvořil lidskou rodinu. Nicméně v této časové ose byl Skynet nakonec nahrazen pokročilejším Legion s Grace Harperovou, která o Skynetu ve své budoucnosti nikdy neslyšela. Nicméně navzdory vymazání Skynetu z časové osy, Terminátoři z budoucnosti Skynetu stále přicházeli, aby splnili svou misi v letech následujících po Johnově smrti, bez ohledu na to, zda tato mise již byla splněna. Budoucnost, ze které přišli, již neexistovala. V časové ose Robocop vs. Terminator sloužila technologie používaná společností Omni Consumer Productions k sestavení Robocopa jako základ pro vytvoření Skynetu. V časové ose Transformers vs. Terminator byl Skynet jedním z projektů ve Skywatch, operaci pro boj proti Decepticonům. Posledním crossoverem byl Superman vs. Terminator, o kterém jsem před lety natočil kompletní rozbor. Zdá se, že Skynet zahájí útok z trochu jiných důvodů v různých časových liniích. Tyto zjevné změny v chování Skynetu mohou být výsledkem dočasného vměšování, které způsobilo různé inkarnace Skynetu. Nebo chování Skynetu mohlo být konzistentním, zatímco zjevné rozdíly jsou výsledkem stejného příběhu, viděného z různých úhlů pohledů. Původní verze, nastíněná v Terminátorovi, se zdá, že rozhodla, že lidstvo je hrozbou pro sebe a zahájil svůj útok. Jelikož však příběh Skynetu vypráví Kyle Reese, který vyrostl po soudném dni, přesné motivace Skynetu nejsou jasné. Druhá inkarnace v Terminátorovi 2, jak vyprávěl T-800, zahájil svůj útok jako akt sebeobrany, kdy se ho vojenští velitelé pokusili vypnout poté, co si uvědomil sám sebe. Podle Jamese Camerona Skynet trpěl vinou za to, že způsobil téměř vyhnutí lidské rasy ve svém aktu sebeobrany a zmanipuloval celou budoucí válku, vedoucí k vytvoření odporu a vzestupu Johna Connora jako prostředku k vymazání jeho vlastní existence. Podobný koncept byl použit v zápletce pro raný scénář k filmu Terminator Salvation z roku 2009, ve kterém se Skynet pokusil zachránit lidi přeměnou několika jedinců na hybridy. Ve filmu Terminator Temný osud se Skynet stal sebevědomým kolem roku 1997. Během doby se velitelé pokusili jej přepnout do režimu offline, ale to situaci zhoršilo, protože si Skynet myslel, že se ho snaží zabít. Protokol sebezachování pak vypočítal, že největší hrozbou pro jeho existenci jsou lidské bytosti. Skynet tedy vypustil každou jadernou střelu pod svou kontrolou a odstartoval soudný den. Ve filmu Terminator 3 se zdá, že Skynet je násilnější, protože oklamal lidi, aby jej propojili s internetem a americkou obrannou sítí, než zahájí to, co vypadá jako nevyprovokovaný preventivní útok. Mohlo to být také v reakci na rozkaz k odstranění viru, který byl lidem neznámý a který byl součástí samotného Skynetu, což vedlo k aktu sebeobrany Skynetu. Neexistovalo však žádné vysvětlení, jak se Skynet objevil ve formě viru. Přesto by to mohlo být stále považováno za součást nevyprovokovaného preventivního útoku Skynetu na lidstvo, pokud by Skynet použil virus k oklamání lidí, aby propojili svůj superpočítač s internetem a americkou obrannou sítí. Pokud je tomu tak, Skynet této časové osy se zdá být zlomyslnějším než jeho ostatní protějšky, protože zamýšlel zmasakrovat lidi. Tak, toto byl zatím celý příběh a rozbor Skynetu. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lóru nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.